Tak dneska tady slavíme 10. výročí od založení Hvězdného bazaru v Jungmanově ulici na Praze 1. A tento projekt je velice hipsterský, bych řekla, protože se jedná o udržitelnost. Máme tady věci z druhé ruky a zároveň je to tréninkové pracoviště pro lidi s handicapem. Musím říct, že mám velkou radost, že už je to 10 let, protože jako udržet takový projekt není vůbec jako jednoduchá záležitost. Protože přišel covid, přišly různé záležitosti a museli jsme si vybudovat svoji komunitu, svoji klientelu, která nás buď podpoří svým nákupem, anebo že nám lidi nosí věci, které už nepotřebují doma, jsou to zachovalé krásné věci. A na základě toho my je zpeněžíme, a finance se vrací zpátky do obchodu. Musím říct, že jsem opravdu ráda, že jsme životaschopní a že nás, ať už občané Prahy 1, anebo kdokoliv nás podporuje, má nás rád a zase se k nám rád vrací. Jsme moc vděční za to, že partnerem tohoto obchodu je městská část Praha 1, která nám poskytla tyto prostory a zároveň, že máme podporu i jinou. Neváhejte a přijďte do Jungmanovy ulice, protože je to tady boží, máme skvělé věci a nemusíte být bohatý a přitom můžete vkusně chodit v oblečení. Tak přijďte.